Babičko, zbuď se už. Balička už ví, co chce jíst. A teď si žádá hromadu horkých palačinek. Žádný problém. Babičko, probuď se. Musím mít palačinky. A já vím, jak se dělají. Babička a šéfka udělali těsto tak rychle, že se toho nikdo ani nevšiml. A teď už smaží palačinky. Vypadají pěkně, ale je to jim líp. Koukejte, co mám. Do těsta kápnu pár kapek barviva. A palačinky budou barevné. Páni, Andy se rozhodl potěšit maličku něčím neobvyklým. Podívejte se, jak jsi nechystal barevné těsto. A navrch dám marshmallow s krém. A všechno zdobím barevným posypem. A je to. Ty jsi tak nedbalý, Andy. A vůbec, palačinky nejlepší se syrupem a kouskem másla. Jedná se o jednoduchý, ale lehce osočený recept na obyčejné palačinky. Palačinky se varují syrupem? To je až moc prosté. Tady je krásná porce palačinek od pravdového profesionála. Na to si vezmu vajíčko. Tento recept se nazývá sázené vejce. Do hrnce namařit vodu a rozkoupnu vajíčko rovno do vody. A zatímco se vaří, vezmu si plátky šunky a listy zeleně a všechno to dám krásně mezi palačinky. Sázené vajíčko je hotové. Dám ho na vrch. Krásné, chutné a velmi zdravé jídlo. Jinak jsem by holčička ocenila vaše úsilí. Čí palačinky budu chutnat asi nejvíc? Ty od brachy asi moc zachutnaly. A teď ochutnáte od babičky. Taky jí chutnají. Palačinky šéfky prají neobvykle. Ale sirý vajíčný žloutek je nechutný. Ne, tak víte, jsem byla neucenila. Tomhle kole vítězí Andyho duhové palačinky. Jo, vyhrála jsem, hurá! Pojď se mě, ti to upravím. Babičko, nesahej na mě. Všichni pozor, malička chce jíst čemnatý steak. Žádný problém. Babička to zvládne. Fakt? Jasně. Já to taky zvládnu. Tak si to vezmu a usmažím. Nic složitého. Jak můžete smažit steak bez oleje? Pánev na grilování si musí skvěle mazat. Jo? Tak já tam teďka naliju olej. Andy, nemusíš tam mít tolik. A taky by se měl jít do pánve a ne všude kolem. Teď hodím do pánve kousek masa a orestujeme. Jo. Líbí se vám to? A jak? Akorát to taky zvládnu. Jasně, Andy. Hlavně se prosím tě trv do pánve. Trefil jsem se. A mladý muži, dívej se, uč se. Mimochodem, můj steak je skoro hotový. Perfektní medium rare. Teď ho můžu osolit. Skvělý hot. No jo, prosím vás. Hey. Babi, hele, já teďka taky vyhodím. Jako správný kuchař. Oj. No! Ale ne, spadl na podlahu. Jo, a nalepil se mě vlasy a špína. A ještě je syrový a nepropečený. Možná se toho nikdo nevšimne? Ne, tohle jídlo nemůžeš podávat. A já vím, co mám dělat. Nalím na něj kečup. Ten zkrášený do dokonalosti. Tak a je to. To nádherně voní. Díky mi, jo. Můj steak je opravdu dobrý. Bývá přidat stítky rozmarínu na ozdobu. To mu říkáš dekorace, babi? Já jsem něco lepšího. Páni, Mia zná tajemství slavného zlatého stejku od Nusreta Geke. Bude to pravý zlatý stejk jako v té nejdražší restauraci. Podívej se, jak se blejská. Hotovo, teď se může podávat. Dobrou chuť. Konečně jsme se dostali k ochutnávce. Maso s kečupem se maličkem moc nelíbí. Fuj, jen se na ně podívejte, jsou na něm vlasy a další špína, no tak to ne. A teďka ten zlatý steak. Bude maličké chutnat? To mě fakt zajímá. Asi jo, ale nejsem nějak zvlášť nadšená. Babičin steak úžasně voní. A hlavně malé zachutnal. Jednoduché a prosté, ale jaká chuť. Babičin steak je číslo jedna. Babička vyhrála, hurá, hurá. A teď je čas na dezert. A malička si chce dát zmrzku. To zvládnu levou zadní. Jo, babička, víš dát zmrzlinu. Na to mě nic složitého. Takže, co bylo v receptu? Musím to nakrájet na malé kousky. Rozkrájet na kousky? To umím taky. Bak! Moc rád sekám zmrzlinu. Je to hustý. Pozor na nože, mladý muži. A nerozhazuj jídlo po kuchyni. Nechal jsem se trochu unést. Promiň, babi. To se stává, když vaří amatéři.
Já už jsem mezi tím všechno udělala. Bývá jen udělat krásné podání. Zmrzlinu budu zdobit citronovou kůrou. Kyslá chuť citronu se ke sladké zmrzlině moc hodí. Listy máty. A hlavně při podávání kous suchého ledu. Takhle se zmrzlina podává v těch nejlepších restauracích. Oh my God. Tak a je to, voilà. Jen se na to podívej, to je báječné. Páni bou. Babička už má taky skoro všechno hotové. Já zmrzlinu zatočit neumím, takže to prostě rozřežu na čtverečky a dám to v demističky. A poliju to čokoládovým sirupem. Moje zmrzlina rozhodně bude lepší. Teďka to zabalím a dám to do mističky. A ozdobím to šlehačkou. Prostě ji miluju. A teďka všechno posypu dohovými Skittles. Trubičky pro krásu, nějaké sušenky Oreo a je to. O, babičko, dovolíš? O, jasně, díky. A teďka všechno zaliju čokoládovým sirupem. To je cukru. Jo, hodně cukru. Uvidíme, která zmrzlina bude mačka chutnat nejvíc. Ohromující podání očévku není fakt zapůsobilo. Čas ochutnat. O, ta citronová kura je moc kyselá. Už to nechce. Ale tyhle kousky zmrzliny v čokoládovém sirupu od babičky jí asi zachutnaly víc. Konečně chutná zmrzlinu od bráchy. Šlehačka, trubička, skytlsky a zmrzlina. Naprosto lahodná kombinace a máme tu vítěze. Jo, věděl jsem to, hurá! Babičko, pojď se obejmout. Jo, ještě babi, dělej. Tak všem pozor, pokračujeme v našem souboji. Další jsou kruasány. O, babičko, jste z Francie? Víte, jak se dělají kruasány? Babička zná obchod s dobrým těstem na kruasány. Zbývá jedna do trouby a počkat, až bude těsto rozlatovat. To taky umím. Jeden, druhý a upeču. Jsem pašák? Výborně, vnoučku. Zmražené těsto neschvaluji. Já si dělám výhradně do své domácí. Mimochodem, naše šéfka Mia pracovala v těch nejlepších restauracích Paříže a zná nejstarší recept na kruasány. Podle tohohle receptu se dělá kruasány pro samotného Ludvíka, francouzského krále. Nebo spíš pro všechny Ludvíky, kteří kdy byli na francouzskými krály. Maličko proto čeká opravdu královský desert. Andy s babičkou s úžasem sledují šéfky počínání. Jak obratně uhnětla těsto, poskládal ho do vrstev a kroutil budoucí kruasány. To je dovednost. Ne, nebudu mít tak cool. Ale mám nápad. Já přivěsím kruasánům Nutellu. Ach ano, moje oblíbená čokoláda pomazánka. Mňam. To jsou maníry. Ach, musím vydat své kruasány. Povedly se mi úžasně. Jsou do zlatova upečené. Andy! Koukej, hoří ti to, Andy! Ale ne, je to ne. Brácha se nechal tak unést Nutellou, že se mu spálily kruasány. Ano. Čokoláda pomazánka je opravdu vynikající. Ale jak teď bude takové černé kruasány podávat? Nebuď smutný, vnoučku, stejně si pašák. To teda jo. Kruasány jsou upečené. Je na čase začít podávat. Trochu je naříznu a dám do nich vlastní krém. A teď jahůdky. A navrchu je ozbím mouškovým cukrem. Voila. Všechno je hotové. Ochutnáváme. Spálené kruasanty u bráchy vypadají hrozně. Jo, neskoušej je. To je vůně. Babičky kruasany jsou výborné, sladké a dokonalé. Naši holčice moc chutnají. Páni, to je ono. Jahody, sladký krém a lahodné těsto. Připravené podle královského receptu. Yummy. Kruasány očevky jsou očividně nejlepší. Děkuji. To je naše první jídlo? Skvělý. Wow, dort. Ten je velký. Já chci taky kousek. Stíží se ovládám. Ho, nemusíme ho ochutnat. Nespěchej, Julčo. Ještě jsme se nepodívali na své karty. Tady, vezmi si. Alex má pravdu. Začneme s nimi. Úžasný. Můžu ten dort olíznout? A já se z ním můžu ukousnout. Takže... Já si nesmím dělat nic. Ach jo. Ale já si to nenechám líbit. Dejte mi alespoň ochutnat krém. To je proti pravidlu, Milčo, to nemůžeš. Mňam. Neopovažuji se to udělat znovu. Nebo nebudu mít co lízat. Skvělý. Je to fakt vynikající. Chci ještě. Páni, to je spousta krému. Můžeš ho lízat do nekonečna? To stačí, Alexi, teď jsem na řadě já. Mila má pravdu. Pro dnešek si toho měl dost.
Jej, zašpinil jsem se nos od krému. No to je dobrý. Aspoň budu mít co k snědku. Nevím jak ty, ale mám rozhodně co jíst. Bože, to je vynikající. Teď už mě rozhodně nikdo nezastaví. Nemůžu se na to dívat. Musíme zasáhnout. Nesní všechen dort. Dej nám i nám, prosím. Jistě, že ne. Nebudu se o něj dělit. Ach tak. Tady máš, Milo. Pust mě, Alexi. Máš celý obličej od krému. To není vtipný. Teď si dáte i vy porci sladkýho. To jste přece chtěli, ne? Trefila si oči do oka. Ty drzoune. Hej, co si to dovoluješ, Milo? Sami se si o to řekli. Pojďme pokračovat. Máme nový jídlo. A tentokrát to budete vídat já. Pane bože, to je kaktus. Vypadá úžasně. Bojím se, že až moc pichlavý. Jo, to bolí. Neměla se na něj šát holýma rukama. Ještě, že svou nosím náplast. Zalepím ti prst. Tak jo. Díky moc. Co bych si bez sebe počal, Alexi? Tak a je to. To je mnohem lepší. Tady máte karty. Super, ani na ně nemusím šahat. To snad ne. Musím ho olíznout. A já se musím kousnout. Na to se s radostí budu dívat. Dej se do toho, Milo. No to ne, radši ty. Klidně tě nechám začít. A já tebe. Pojď do toho. To stačí. Moje hlava teďka pukne na dvě poloviny. Zahrajte si a posil rozhodněte, která z vás začne. To není špatný nápad. Zkusíme to, Julčo. Kámen, nůžky, papír. Jo, vyhrála jsem. Začínáš ty. Alexi, proč jsi vůbec navrhoval? Zvládli bychom to i bez tebe. A to bolí. Rozpíchala jsem si celý jazyk. Podívejte se na to. Pane bože. Jen jsem si udělala srandu. A vy jste se nechali nachytat. To není vtipný, Julčo. Olízni ho znovu. Jen to ne. Počkejte, mám nápad. Musím ten kaktus oholit. Pak už to nebude nebezpečný. Myslím, že tenhle režim je příliš slabý. Zkusím turbo režim. Skvělý, to už je lepší. Lidi, podívejte, funguje to. Docela se mi to začíná líbit. Mohla bych být holičem kaktusu. To stačí, všechny body lítají na nás. Hotovo. Co jste říkali? Oh, to je trapas. No to jo. No tak, olízní konečně ten kaktus. Dobrá, dobrá, nebuď nervózní. Teď ten úkol vůbec není těžký splnit. Hotovo. Jak bych se to nesnažila oddálit? Jo, se jde na mě. Musím to udělat rychle a zapomenout na to jako na zlý sen. Fů, to je hořký. Vůbec se to nechutná. To je tak zabavný sledovat. Hej, Milo, co si myslíš, že děláš? Promiň, Alexi, nemohla jsem si pomoct. Ať je to pro tebe po naučením. A tady naše nové jídlo. Teď to otevřu já. To je obrovský čupačups. Úžasný. Páni, je tak velký. Doufám, že alespoň olíznu. Pojďme ty karty hezky zamíchat, aby to bylo spravedlivý. Super, můžu sníst. No je to, já ho ani neochutnám. Hurá, můžu ho líznout. To není fér. Nezlob se, Milo, to ti nepomůže. Už je rozhodnuto. Promiň, Alexi, ale já začnu. Dobrá, dám ti přednost. Au, proč si po mně hodila ten obal? Promiň, nevšimla jsem si. Jučo, nemůže do něj kousat. Co to děláš? Myslím, že se zbláznila. To lízátko se jen rozbiješ. To se ještě uvidí. Vezmu si kladivo. Zpamatuj se, Jučo, prosím tě. To snad ne. Kladivo se rozbilo. Tvůj plán naprosto selhal. Dej mi to lízátko. Já vím, jak jsem zacházet. Lízat bych mohla i já. No a je to. Vypadá to, že tohle bude na dlouho. Co dělat? Možná se stihnu udělat manikúru?
Hotovo, co dál? Zkusím si na chvíli usnout. Ne, nejde to. Alex, jak dlouho ještě? Pojď, zrychlíme to. Milo, okamžitě mi vrať moje lízátko. Prosím, nechtěla jsem ti ho vzít. Jen jsem ti chtěla pomoct. To je ale skvělá věcička. Takhle můžu to lízo sníst mnohem rychleji. Super, zmenšuje se. No a je to, už to moc nezbývá. To už můžu rozkousnout, dej mi to lízátko. Je tak malinký. Buď ráda, že se dostal aspoň to. Fakt dík, Alexi. O, co to je? Kromě líza tady ještě žvejka. Tyjo, to je báječný. No, mohl jsem jí mít já. Jučo, neměla bys nefukovat takový velký bubliny. Ach ne, ona praskla. Alexi, pravdu, že jsi měl pravdu. Jučo, se zmotala do žvíkaček. Vám se nezdá, že to něco odporně smrdí hnilobou? Myslím, že ten smrad vychází z pod pokličky. Fuj, Jučo, máš pravdu. Děsím se si představit, co tam je. Fuj, to je smrad. A někdo tu rybu bude muset stejně ochutnat. Takže bychom měli začít co nejrychleji. Ale ne, musím ji olíznout. A já se budu muset kousnout. Juchu, jsem nejšťastnější. Hurá. O, moje hlava. Podle mě se není čemu radovat, Milo. Když jsi tak nervózní, Alexi, nech mě, já začnu. Fuj, k téhle rybě lepší se nepřibližovat. Ty jsi to rozmyslela nebo co? To nepůjde. Dobrá, dobrá. Budu muset hrát podle pravidel. Ne, rozmyslela jsem si to. Radši to lízat nebudu. Proč ne? Protože se bojím. I když já nejsem žádný loser, zkusím to znovu. Alexi, nech mě! Jen ti pomáhám splnit úkol. Neprosila jsem tě pomoc. Tak, teď je řada na tobě. A rozhodně tomu neutečeš. Proč si to udělá, Julčo? To je nechutný. Teď jsme si kvit, Alexi.